Hlasité hrkání, klepání a zpívání. Tak vypadal tradiční pochod ulicemi Březiněvsi během Velikonoc. Podle tradice mají všechny hrkací a klepací nástroje nahradit v době od Zeleného čtvrtka do Bílé soboty zvonění zvonů. Obyčej byl privilegiem hlavně dětí, ale v současné době se ho rádi účastní i dospělí. Mělo by se chodit třikrát denně, ale bohužel s dětma malýma to nejde, takže jsme to zkrátili jenom na jednou denně. A vlastně na Bílou sobotu se chodí klepat. To znamená, že ty řechtači dostávají odměny vlastně za tu svoji práci. Jsem ráda, že něco takového, že zažijou a budou to třeba dodržovat dál. Je to pěkný, je důležitý udržovat tradice. Na co jsi se nejvíce těšila? Na řechtání a na sladkosti. Paní Zdeňka Mikulášová strávila celý svůj život v Březiněvsi a patří k patriotům města. Na tradiční Velikonoce dodnes ráda vzpomíná. Každý barák otevřel, od každého jsme něco dostali, ne, že jenom takhle je vytipovaný lidi. A to jsme, pak jsme se dělili, že jo, no to bylo něco, kaprál nás ošidil, ale bylo to krásný. Vedení radnice považuje udržování těchto tradic jako nezbytné. Většina mladých lidí totiž nemá ponětí, jaký je jejich skutečný význam. Tady je vidět, že nejenom na venkově, ale i my v Praze se umíme prostě držet našich kulturních a historických tradic a udržujeme a rozvíjíme dlouhodobě. Není to otázka jednorázové akce. Veselí koledníci svůj pochod nakonec zakončili před radnicí města, kde jim kaprál rozdělil sladkou odměnu. David Vilček, Televize Praha.